Prosím vás, vy jste někde zmiňovala, že zápasíte, vy jste to zmiňovala víc, teda než jako bych u herečky čekal, že zápasíte se studem, ale stud je přirozený, jaksi lidský put nebo reflex a instinkt, a kdo ho nemá, tak je chudák podle mě, protože představte si, že byste stud neměla, ale herectví na to klade určitý nárok, že jo, to je pravda. A vás to nějak trápí víc, máte pocit? Tak teď už snad ne, já jsem, doufám, že jsem to odbourala. No, doufám, že jsem to odbourala trošičku. To bylo no, byste jako, to neodbourala moc. Jakože to bych tady přišla naha. No. To jsem neudělala, takže jsem neodbourala. Tak není to kritérium, ale je pravda, že herectví samo o sobě, ten nápor na stud je přímej a bez něj se nedá dělat, ale když ho je moc, tak to člověka znervozňuje. Vás to nějak znervozňovalo jako? No, nebo já jsem se omezovala sama před sebou. Při některých jako rolích nebo při některých situacích jsem se styděla to třeba i zkoušet jako sama no, před sebou. No. Takže já mám taky, to no. Zrušila třeba hodněkrát tu práci. Já se někdy stydím jako hrát? Jo. No já se stydím vůbec bejt někdy. tak to se mi zatím nestalo no. Ještě. A podívejte, jak to překonávám statečně. Dobře. No. A díváte se pak na sebe? Jo. Jo? Já ne, protože se stydím. Tak já se na to koukám právě proto, abych třeba... Ne, to já nemůžu, jako... já jenom Ježišmarja. Ten je strašný. Já se z toho snažím učit, když se koukám na sebe, tak abych věděla, že si jako to hraju. Ale to je mučení se na sebe dívat. Není, já si myslím, že to je takový jako studijní, že se člověk může poučit. Jo, vám se to líbí na sebe se dívat? Ne, ale myslím to tak, že si můžu kouknout na tu svoji práci, jestli jsi mi udělá dobře nebo neudělá. A to vy nepoznáte, ale... Ne? Tak já už si na sebe koukat nebudu. No ne, tak jako... Podívejte, já když jsem byl malý, jediný, co jsem poznal jasně, když jsem se na sebe koukal v zrcadle, že jsem hezký. A říkal jsem si naštěstí. Kdybych byl ošklivý, kdybych byl ztracený. Hezky jsem se pojel, říkal, fakt hezky. Fakt jsem se líbil sobě. A to je dobře. No a proto se na sebe už teď nedívám, protože vím, že to je tohle. No, to je jako člověk sebe není schopný tak úplně pomůže, tak jako trošku, ale nebo si může říct, neměl bych se takhle šklebit. No, tak, no právě proto to koukám, děláte? Protože já vím, že když třeba hraju, tak, nebo když zpívám, tak děkuju, tak strašně hejbu obočím pořád. A pak na všech fotkách, když mám z nějakého představení fotky, tak vypadám takhle, a takže se jako koukám na no, sebe. Ale víte, jak to pak je? Pak budete hrát a budete myslet na obočí, ne na to, co vám říká partner. Budete mít úplně rovný obočí. A oni budou říkat, že nějaká debilní, ona vůbec nereaguje. Jo, tak dobře. No, ale vy tady, to si tady ukážeme, vy tady hrajete třeba v Modrým kódu, že jo? Ano. Sestřičku. Sestřičku zdravotní naštěstí. Tak tam je obočí naopak potřeba hodně. No, protože já tam právě, že velmi málo hraju, že bych něco říkala, maximálně říkám dobře nebo zařídím, tak hlavně hraju obočím. Podívejte tady, no, tady běžíte k případu. Velmi spocená, samozřejmě. Musíme přece zachránit. Nesmíme s nima hýbat. Jsem zdravotní sestra, jste snad doktor. Hele, ten spadnul s padákem, vy obočím ani nehnete. Jak se to vlní o 106 náhodou. Nic, prostě no. Tady jsme, jsou dva. Píšte stranou. Petro, ahoj. Kolego, teď jste trošku udělala, malinko. Trošku jsem tam hrát, trošku zbrzdili asi ty stromy. To je ono, no. Ale, já vím, ale to se vám zdá, to vám je přirozený. No dobře, ale... To jako kdybych já říkal, já mám všude ten rypák. No, dá se tomu zabránit hereckýma trikama takovýma. Jak se máš, Jardo? Ale není to tak úplně účinný. Zranění, no. Takhle by to asi neprošlo. To je vám přijde naopak, to si máte pěstovat, to je váš osobitý znak, že se vám trošku zbíhá obočí. Je to takový vlnobytí. No, no, ale vy to máte pěkný, vám to jde do takový špičky ozdobný. Já to můžu nosit korunu. Vypadáte jako princezna s černým obočím na čele. Dobře. Dobře. No, to můžete. No, ale tak vy nejen hrajete, vy zpíváte, že jo? Ano. I tančíte. Taky. Ale dobře, tak to jeden znak je převlíkání, no co ještě? No, pořád jsem nějak... Prospěvovala jste si. Prospěvovala no, jsem si, taky. Ano. A tancovala jsem si se sestrou. Když jste si zpívala, říkali vám, ať jste sticha, nebo říkali zpívej dál? Říkali zpívej dál. Jo, mě říkali buď sticha. Já jsem čekala, že to řeknete. Ale já jsem zpíval dál.
Já jsem si říkal, závisti, v čem mě neumlčíš. No jasně. No tak jste si zpívala, ano, převlíkala se. Tancovala jste. Sestrou, tak rodiče. Jak jste si tancovala, jako v sukínce při muzice? Ano, byla jsem zase převlečená do tanečního, samozřejmě měla jsem taneční. Pozor, já vystupovali v kostýmku kuřátka. Jsem dělal kuřátko a obilí, no. No to je ale... Já dělal kuřátko, sestra dělala obilí a... Měl jsem všechno, to... To je skvělý, ale přece... Není to taková pecka, jak si myslím. Tak pokud vám nebylo 30, tak si myslím, že to je... Nebylo mě třeba taková pecka, to taky není, no ale... Tak, dobře, tak já to tak příště udělám teda. No tak... Ne, říká se to, já s tím zkušenost nemám. Aha, vy jste se znali 10 let a pak to bylo hned pryč, jo? No, tak my jsme se znali jako kolegové, jako přátelé, ne jako partneři. To taky není dobrý, no. Není to dobrý, no. No to je takový ty historky, jak vlastně z dětství motá se to do toho vztahu, že jo. Člověk tam nemůže lhát ani o minulosti už. Jasně, nemůže si nic upravovat. Protože jí oba znají, že jo. Jasně, no. Až to takhle člověk může říkat, to než jsem tě poznal a tak dále. No. To tady nejde, čili je to zkrácený. No. Tomhletom, no tak já ne, že bych na to byl odborník, ale tak si to trošku představuju. No a tak to je jedno, no tak... To nejste ani první, ani poslední. Přesně tak. Ale musíte na to brát tohle, že máte chlapečka, že jo. Ale mi to teďka naprosto vyhovuje, tak jo. Já se věnuju práci. To je teďko takovej trend, no, vždycky, že žena, když se rozvede, nebo rozejde, nebo prostě je sám, říká, mě to teď naprosto vyhovuje. Tak ale... Říká to s takovým jako zamlsaným výrazem. To byl zamlsaný výraz? No, že ten muž jako zmiznul. Ale tak to není, tak já mám teďka důležitýho muže, to je ten můj syn a já mám hodně práce naštěstí, takže se věnuju jenom tomu a není čas jako... Jo, takhle. Nějaký... A on by se našel, no. Jo. On není potřeba tolik času. Dobře, jak to mám, co? Co? No na to poznat muže není potřeba tolik času. Dobře, ale tak jakého muže, že jo? No takového... kterým se někde potkám a seznámím. Jako myslím, ten samotný akt seznámení se zajímavým mužem může trvat 5 minut. Mm-hmm. Může to být jako hrom z nebe. A pak je poznávání, to trvá díl už. No. A pak se vidí samozřejmě, jak ty vztahy a vazby, ale to první poznání. No, a vy jako herečka, zpěvačka, tak tam jistě je spousta zbloudilců, že jo? No právě, to... Já nechci nikoho z mé práce asi mít vedle sebe už jako partnera. Vy nechcete mít vedle sebe partnera už? Ne, myslím jako z mé branže. Jo, z vaší branže, no chtít nemůžu, to já jsem taky vždycky říkal, no. To jsem taky říkal, vždycky, hlavně ne herečku, no. Ale pak jsem zjistil, že skoro nikoho jiného nepoznávám, takže... Takže to byly takový debilní řeči, no, ale tak... že byste nechtěla nikoho zbrat, že je pěkný a pak zase ty ženy říkají, víš, přece jenom on byl úplně odinut, on to nechápal a tak, no. Je pravda, no, tak, tak uvidíme. No tak ono, vy jste tak mladá, že není kam spěchat, že jo. No a s tou kariérou... Ne, tak doma se snažím samozřejmě věnovat co nejvíce svému synovi, protože mám malinkýho chlapečka. No, jak je starý chlapeček? Rok a půl. Já byste tam taky byla, to se byla taková rychlá, že jo? Rychle vztah jste měla, rychle dítě, pak jste se rychle rozešli, ne? No, tak... Že jo, jste to stihla taky všechno v takovém tempu. Ježišmarja, ano. A dobrý, tak jste připravená na další kolo, ne? Nejsem, ne. To, ale rozumím, to nebyl rychlej vztah, rychlý dítě, tak to nebylo to. Ne, tak já se ptám, já nevím. Ne, nebylo to tak, bychom to byl pomalý vztah, jo? Tak znali jsme se 10 let a... Jo, to je přechozený takzvaný. Pak se narodil syn, ano, pak jsme... Ty se nemají brát tyhle, co spolu dlouho chodili? Ty jsou zvyklí spolu chodit, ne se spolu brát. Tak. No proto jsme od sebe, že jo? No. To je lepší se rychle vzít s někým, než někým dlouho chodit a pak se vzít. To je lepší se rychle vzít s někým, vlastně s ním jako chodit teprve potom. No, tak teďko máte tady bohatý program herecký, že jo? V Modrým kódu, v Karlíně a tak dále. Soutěžila jste u konkurence, že jo? Ano. A co ještě nás čeká? Teďko budete mít teda premiéru v Činoheráku? Ano, to je tak možná všechno z toho, co připravuju. Možná chtěla jsem vydat nějakou desku, nějak se věnovat aktivně hudbě, ale... Pořád mi to jako hází. Jak mi to hází jako někam jinam. A co byste chtěla dělat za žánr, když by šlo o muziku? Nevím, nemám nic. Asi to nebude heavy metal.
Ne. Ne. Aha, ale něco, nevím, popovýho. Ale tady nám potom na konci zaspíváte. Ano. Budeme se těšit a držíme vám palce. Ale vy jste původně byl kulturista. Nebo chtěl jste být kulturista jenom? Já jsem původně byl zápasník, takový menší zápasník, ale potom jsem chtěl být velký chlap jako Arnie, jako Terminátor, což mě dneska říkají, tak jsem začal dělat kulturistiku, no. No ale tak, abyste z Haný od něku, že jo? Já jsem z Moravy. Moravy. Hané. Z Hané. Z Olomouce. No, z Olomouce. No, takže byste původně chtěl být. Dělat zápas jako normální zápas, tradiční? No, já jsem nechtěl, já jsem tam byl tak jako donucený, on táta byl trenér zápasu, tak jsem jako moc na výběr neměl, že jo? V 6 letech tady půjdeš, tohle budeš dělat. A aha, já jsem ještě, že můj táta tohle nedělal. Jo. To si říkám taky, ale... To už bych byl po smrti. Že když by to můj táta nedělal, kdyby mě přivedl třeba k fotbalu nebo k něčemu, tak... No jo, no, teď jde o to, jak by člověk hrál, to jako vás přived k tomu, k čemu měl. Ale já většinou, když něco dělám, tak to dělám dobře, no. Myslím, tak ale... Já bych i ten fotbal dělal dobře. A taky byste dělal fotbal dobře? Jo. Ale taky na to musíte mít talent nějaký. No, tak... Nějaký dispozice, předpoklady, teď jsme to tady probírali s Evou. Tak já jsem tak jako všeobecně nadanej. No tak proč se jenom padete teda? No protože to mě jde jako nejlíp, no. Nejlíp. Já zůstal jsem u toho, co mě jde nejlíp. Ale vy jste dělal kulturistiku? Já věřím v to, že jako tvrdá práce porazí talent, takže když ten talent nemáte, tak si to jako vydřete. To s váma souhlasím. Jo. No jsem to samý. No. Taky to máte vydřený. Vydřený, no. Vydřený, no. Já musím odvídat hubu, všechno. Ale... Já je zase zavírám ty huby, že? No, je zase zavírám. Co mám nalil, jo? Ne, na mě šetříte. Já vám naleju. A prosím vás, jeden známý s váma letěl v letadle. A vy prý jste tam hrozně dlouho se hrabal v tašce nahoře. Že jste zabrzdil celý ten provoz v letadle. Byli jste tam hledal jídlo, nebo co? No, to je dost možný, no, protože... No, ale... Jak to... Ale jak... to letadlo tím bylo zaujatý, úplně by jste jako zastavil dopravu v letadle na... Úplně, protože já jsem zrovna byl v dietě před zápasem. Jo, takhle. A když máte hlad a když to si celý den nežijete, to letadlo je spožděný. A vy máte takový hlad, že celý den nejíte a máte ten poslední jenom kousek jídla. Já jsem seděl u okýnka. A vy jste ho nemohl najít, prej. No ale kdyby mě zase, tak já se k němu nedostanu celý 2 hodiny, to ne. No, ale kdyby měl zastavit dopravu. Já vám prostě to dopovím to... ještě. Vy jste to prej hrozně dlouho hledal, to letadlo znervoznělo, už začala chodit se dívat posádka, co se děje, jestli nehledáte bombu nebo co. Hledal a pak se to prej našel a spadlo vám to na tu paní, co tam seděla. To jsem se zase lek. Tak jste se jí prej omluvil, že to jste nechtěl. Dal jste si to zpátky, teda vzal jste si to odešel a pak jste se zase vrátil a znovu jste tam hledal. Že jsem si zapomněl vidličku. A vy jste takovýhle cimprlín, že musíte mít vidličku, jo? No, tak ono zase, já jak jsem jako domlácený fighter, tohle, že jak to, kdybych tam seděl a žral to rukama, tak se na mě lidi budou koukat, tak já si tam to jako příbor dám a dělám, že? Jo. No. Umělo hmotné, aby mě nezastavili, že jo, ty teroristické útoky a takovýhle, no a tam s železnou vidličkou, tak... A prosím vás, jeden známý s váma letěl v letadle a vy prý jste tam hrozně dlouho se hrabal v tašce nahoře, že jste zabrzdil celý ten provoz v letadle. Byli jste tam hledal jídlo, nebo co? No, to je dost možný, no, protože... No, ale... Jak to... Ale jak... to letadlo tím bylo zaujatý, úplně by jste jako zastavil dopravu v letadle na... Úplně, protože já jsem zrovna byl v dietě před zápasem. Jo, takhle. A když máte hlad a když to si celý den nežijete, to letadlo je spožděný. A vy máte takový hlad, že celý den nejíte a máte ten poslední jenom kousek jídla. Já jsem seděl u okýnka. A vy jste ho nemohl najít, prej. No ale kdyby mě zase, tak já se k němu nedostanu celý 2 hodiny, to ne. Ne, ale kdyby měl zastavit dopravu. Já vám to dopovím ještě. Vy jste to prý hrozně dlouho hledal, to letadlo znervoznělo, už začala chodit se dívat posádka, co se děje, jestli nehledáte bombu nebo co. Hledal a pak se to prý našel a spadlo vám to na tu paní, co tam seděla. To jsem se zase lek. Tak jste se jí prý omluvil, že to jste nechtěl. Dal jste si to zpátky, teda vzal jste si to odešel a pak jste se zase vrátil a znovu jste tam hledal. Že jsem si zapomněl vidličku. A vy jste takovýhle cimprlín, že musíte mít vidličku, jo? No, tak ono zase, já jak jsem jako domlácený fighter, tohle, že jak to, kdybych tam seděl a žral to rukama, tak se na mě lidi budou koukat, tak já si tam to jako příbor dám a dělám, že? Jo. No. Umělo hmotné, aby mě nezastavili, že jo, ty teroristické útoky a takovýhle, no a tam s železnou vidličkou, tak... No a vy jinak jste tam ještě v londýnském klubu nějakým, ne? Já zápasím za London Shoot Fighters.
reprezentuju londýnský tým. Jako reprezentuju Českou republiku, zápasím ve světě, to vždycky, ale tým, jako kde trénuju a kde žiju, tak London Street Fighters. No a čím byste řekl, že byl hlavní rozdíl mezi tím anglickým a českým tenkrát, když jste přišel? Tak určitě to prostředí pro ty sportovce, ty podmínky, že tam ty lidi vlastně trénujou, jsou to profesionální sportovci, kde tady, když tady jsme si chodili zatrénovat občas po práci, když nám to vyšlo. Nebo jo. Já teda ještě ne, jenom tak, co jsem slyšel. Já jsem tam odešel hnedka po střední, já jsem jako jakživa nechtěl nic dělat a máma mě vždycky říkala, že ty se jako rukama neuživíš. Já říkám, vidíš, maminko, dneska se živím rukama, poctivý český ručičky. Takže jako dělat se mi nikdy nechtělo, ale jako někoho zmlátit a dostat za to dobře zaplaceno, to jo. Jo, to chápu, jo. No ale tak ono to trvalo taky, že jo, nějakou dobu, ne? Než jste se tam vypracoval. No, tak trvalo to, než jsem vyhodil ty dva frajery ze dveří, no, protože potom jsem hnedka začal zápasit. Každý zápasník se k něčemu jako musí dopracovat a musí vyhrát plno zápasů a já jsem byl takový mladý a hloupý a měl jsem zápasit svůj amatérský vlastně zápas a když jsem se rozcvičoval, tak můj soupeř se zranil a přišel za mnou ten samý manažer, který mu šel o peníze, říká, ty nemáš dneska soupeře, ale našemu šampionovi se taky zranil soupeř, tak kdyby zaskočil, tak já ti připlatím a můžeš tam jít jako na porážku. Já jsem ho zmlátil za 42 vteřin, takže přes noc ze mě byl anglický šampion, takže jsem se tomu vypracoval. No, to velice rychle. To je romantický příběh. Úplná romantika. Že jo, kam to ty poslední český ručičky. No, ale teďko jste měl nějaký průser, že jo? Jste byl zavřený nějakou dobu, že jo? No, tak to zase já jak mám tu hlavu vymlácenou, jak se věnuju jenom tomu a necháte manažerovi tyhle ty věci, tak... To bylo za nějaký prachy nebo daně nebo co? No, za nějaký, já ani nevím co a kolik. No, to je hlavní, že jste to odseděl a je pokoj, ne? Přesně tak, jsem to odseděl a je klid. No. Ale pozor, vy sám říkáte, že to pro vás bylo důležité, že jste tam začal trénovat ještě pořádně? Tak co jiného jsem tam měl dělat? Že jo, nic jiného mě nezbylo, tak jsem tam jako trénoval a přemýšlel jsem... A vy jste tam byl půl roku? Jak se to jako půl roku, no. Jak se to jako vůbec... A dobrý jako? No tak dobrý, no. Tak dobrý to nebylo, ale tak... No co se dá dělat? Co dá dělat, jako... Od té doby si všechno píšu, zapisuju, dohlížím na manažera, aby se to podruhé jako nezopakovalo. A vy jste tam trénoval? Já jsem tam makal, trénoval. No, a pak jste... Vylezl jsem, měl jsem hlavu trošku srovnanou, měl jsem natrénováno, no a zase jsem začal zápasit a mlátit ty lidi a vydělávat ty peníze, abych měl na tu pokutu, kterou mě dali za ty daně, že jo? Ono v něčem je to vaše povolání, nebo ten váš sport krásný, že jo vlastně? Koho se řežete, oni vám to ještě zaplatí. To je nejkrásnější práce na světě, protože, nemůžu říct, koho se řežete, na mě si jako těch hodně lidí, otvírá hubu, že jo, a kolikrát se s někým musíte dohadovat, já se nemusím dohadovat, já mu zcela legálně nemlátím, mě za to nezavřou, až ti dostanu zaplaceno. A já jsem koukal, on je takovej zvyk, vy když se sejdete, tyhle ty rváči, tak vždycky jeden po druhým říká, se řežu hned, jak tam vejde a takový, to se dělá i v boxu. To je takovej moderní český trash talk, se tomu říká, říká, že já jsem zakladatel českého trash talku, ale já si nemyslím, že to je pravda. Jo. Já si myslím, že já jsem zakladatel talku, protože ty moji soupeři vždycky říkají trash a já říkám talk, já vždycky, když jim něco řeknu, tak to tak je, takže... No, ale venku to tak je. Tohle to, já jsem koukal na tu vaši tiskovku tady s tím soupeřem českým, jste říkal, já tě hodím tě po druhý a po třetí a půjdeš a tak. Přesně tak, proto já říkám, on říkal ten trash, který mu nevěřil ani on sám. On říkal, že jste kolovrátek a že vás už slučete. A pořád dokola, přesně tak, ale já jsem říkal, já ti budu házet, jak vy říkáte s tím házením pořád dokola. Takže já jsem říkal ten talk, přesně co jsem mu řekl, tak se stalo. No, on říkal věci, kterým sám chudák nevěřil. A nikdo tomu nevěřil, jeho trenér tomu nevěřil, ani chudák jeho paní tomu nevěřila. Jo. Ale oni měli... Jak mám pocit, že k němu mám blízko teď. No ale oni měli těsně před svatbou, on říká, ale tak si prosím tě pro nás, pro ten vztah, nech namlátit, to bude mohli dostane za to balík peněz, proč ne? No, tak, jo, takhle. Tak, jo. Takže pro naši budoucnost. Přesně tak. Vám ti nevymlátí mozek, ale... Svatbu měli krásnou, takže jo. Jo. Ale venku to taky se takhle... Tak já jsem koukal, že oni to říkají o sobě, ty americký boxeři taky se řežu, hned jak vejdu a tak. No, tak jako oni to o sobě hodně říkají, no, záleží, kdo to jenom říká a kdo tomu věří. Když tomu věříte, tak jako já jsem o tom jako přesvědčený, tak ono to pak podle toho no, ale vypadá. Oni jsou přesvědčený oba, no. A... Oni nejsou přesvědčený, ne. Na nich to poznáte, oni to prostě říkají, že se to má, jako. Jako by on byl blbý říkat, já si to půjdu za zápasy dostanu na mláceno, že jo, to by asi, kdo by se na to šel dívat. Nebo, no, je pravda říct, já myslím, že mě se řeže jak psa, je divný. Jo. To s tím nemusím na tiskovku. A zas na druhou stranu, jako by to bylo vyřešené. A nebo že by mě tam přivedli. Ahoj!
Zítra už se těším. To je taky k ničemu, ne? No, tak musí to... Čili vy to necháte na něm a on si buď vedle toho člověka sedne, nebo k němu nějak dojde, nebo nějak naznačí, že tady to je a vy teda pak vlastně podle těch dalších znaků to poznáte. No, hlavní problém je v tom, že vlastně u toho stopování my těm psům toho moc neporadíme. No to chápu. Takže vlastně naši... No můžete mu říct, hledej. Přesně tak, to je jediné, co můžeme zvládnout. Ale faktem je, že musíme to nechat skutečně na něm. On je ten lídr toho týmu, který ho vede. On musí vlastně vědět, jakým způsobem tu stopu chce sledovat. Takže naším hlavním úkolem je ne je učit stopovat, ale ona na nás svou řečí mluví, teda svým tělem mluví. Takže vlastně my bychom se měli naučit jeho těla a rozumět mu vlastně. A co mají jako za specifikum oni jako plemeno? To je teda opravdu ADHD, to neví, aby si ten. A co oni mají jako za specifikum, co vyžadují trošku? Specifikum tohohle plemene speciálně je to, že vlastně tento, toto plemeno je už známé od 7. století. A on vypadá, že je starší. Je postarší. A už těch 14 století vlastně je šlechtěn pouze kvůli svým čichovým schopnostem. Takže ty se rozjeli pouze tyho čichové schopnosti. Takže ono trošku a ty on má jako extra. Hodně, hodně jednostranně zaměřený. Ono celá ta... Ten, ta postava toho psa, vlastně tak, jak vypadá, všechno vlastně s tím stopováním souvisí. Vlastně třeba ty dlouhé uši jsou o tom, že vlastně a ta převislá kůže, že on když dá hlavu dolů, tak vlastně těma ušima si kolem vlastně toho nosu udělá takovou jakoby krabičku. Jo, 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 aby měl ten pach pěkně. Přesně tak, aby se mu to slintají ti psi právě proto, aby vlastně tu vodní páru, kterou vydechuje a zase vdechuje zpátky, aby si ty pachové částice vlastně zpátky zintenzivně latahl. Má dlouhý čenich, ve kterém má pravděpodobně teda ze všech psů údajně největší množství čichové receptorů. Ta volná kůže je zase o tom, že když tu hlavu skloní, chrání si oči, protože se mu vlastně překryje ta kůže přes oči, pokud běží nějakými křevinami a podobně. Aha. Ta volná kůže je zase o tom, že pokud my, kteří máme hladkou kůži... Já mám volnější. Já taky cítím výborně. No. Bereme vás do party. No. Takže vlastně na té pevné kůži cokoliv vlastně se tam zakytí, tak si tu kůži roztrhnete. Když to vlastně u něho u té volné kůže... Tam je vlastně, vůle, že se to může posunout. No ale jakmile si vlezu do vlaku, tak je pokoj. To je samozřejmě problém, protože to je jeden z důvodů, proč ten pes nakonec tu hledanou osobu nedajde. Že by čekal na nádraží druhý. Taky to, že by vlastně na každém nádraží byly tyhle bladhandi a... Taky to jednou po nás kriminální služba chtěla, jestli bychom byli schopni na každé zastávce určit, jestli ta osoba z toho autobusu vystoupila nebo ne. No takhle. Akorát toto po druhé zastávce přestane bavit. To taky chápu. No a je něco speciálního, co se mu musí dodávat, jako myslím, z hlediska toho plemene? Já si myslím, že ne. Ono jako plemeno to zase není úplně náročný. Ne. Musí se samozřejmě dávat pozor na ty převislé uši, na tu volnou. A není mu zima uši. Nebo tak? Ne. Musí pracovat bohužel 365 dní v roce. Jo. Takže oni se ti lidi bohužel ztrácí pořád. To je největší problém, že? Kdyby se ztrácilo v létě, je to v pohodě, ale oni se nám ztrácí v zimě a na Silvestra. A takže se hodně používají na hledání lidí takhle? Hodně se používají na hledání lidí, já si myslím, že jo. My teda v naší akademii cvičíme nejen bloodhoundy, cvičíme všechna plemena psů. Ale bloodhound je skutečně pro ten main trailing nejvhodnější. No to extra třída, jo. Myslím si, že jo. A oni se tady, jak si dají sehnat bez problémů? Ano, jako je asi 11 chovných stanic v České republice, něco kolem 350 psů. Celkem my jich teda máme v České a Slovenské republice, protože my pracujeme v obou dvou republikách, tak já jich mám ve výciku 24. 24? Z toho už jich pět má složenou zkoušku stupně 1 a vlastně připravujeme i tady tyhle mladé psy na pátrání po osobách. Tak to je ohromný. A to je ohromný. Jinak, co se týče vlastně i toho vlastního pátrání, tak je pravdou to, že main trailing není součástí integrovaného záchranného systému. My jsme vlastně s main trailingem začali v České republice v roce 2006. Od té doby se snažíme nějakým způsobem prosadit i tady tuto metodu do oficiálního systému pátrání policie a IZS. Zatím fungujeme takzvaně v testovacím režimu. Jo. Zvát si nás teda může k pátrání jak osoba blízká, tak i policie. Aha. Zatím to funguje, říkám, jako testování. A takhle neskoušeli jste to nabídnout ještě takovou komerční verzi, nevěra a tak?
I bezpečnostní agentury měly zájem. Problém je v tom, že my teda primárně tady tuto činnost nebo tuto službu vykonáváme zadarmo. Snažíme se teda na ně vydělávat sami a to, co jste řekl, je skutečně komerční. No. To by se fakt dali si vydělávat peníze. No, ale taky je to dobrý, že jo, protože tam přijde pes. Ale zase se to těžko kombinuje s tou klasickou, nebo s tím klasickým pátráním po osobách. No jak to? Tak těžko se mi bude říkat, hele, za nevěrnou manželku měli tady 3 000 korun. A... Proč? To neřeknete 3 000, řeknete 30 000. Až tak? No řeknete, ten si málem vyčuchal čumák, než jí našel. A jak byla schovaná rafinovaně? No, ale a co kdybych tam měl taky takový psa, aby mě bránil před tímhle vaším pátračem? No, to se taky může stát. Ale když jste vzpomněla to švindlování, tak já na ně musím trošku něco prozradit. Oni totiž ještě předtím, než byla známá metoda vlastně analýzy DNA otisku prstů, tak vlastně Bloodhound už od 12. století měl jediné plemeno výsadu už v Anglii a bylo to dokonce i vydáno královským dekretem, že pokud tady tento pes označil zlodě dobytka a nebo stotožně nějakého pachatele trestného činu, tak to bylo bráno jako přímý důkaz a tohodle člověka zavřeli. Já myslím, že my na to jedeme do dneška tady v Česku. Skoro jo, ale v Americe tam to dokonce vyšlo teda opět nařízením, které zase do dneška platné, že pokud Bloodhound stotožnil vražednou zbraň s pachatelem, tak to opět bylo bráno jako přímý důkaz a to člověka zavřeli. To znamená, když jsem byl doma, zazvonil a odevřel, tam stál Bloodhound, tak jsem se podělal rovnou, protože si pro mě přišel, abych šel k soudu. Ale problém byl v tom, že vlastně ta metoda se zprofanovala trošku tak, jak jste to teďka tady ukázal, že vlastně pokud ti kriminalisté chtěli skutečně někoho jakoby označit, tak to tomu soudovi řekli a ten pes potom skutečně označil toho, koho ti kriminalisté chtěli.